Takže čau, já tě vítám na mém kanálu Samíku svět a dneska je 29.11. a zítra tak jdeme na Vánoční uličku, tak dejte like, odběr a my jdeme na to. Takže jak vidíte, tak už se oblečený, pojď sem. A my tady s mým bratrancem tak půjdeme na trhy, tak jdeme na to. Takže čau lidi, teďka už jsme na trhy. Časy se mění. Zdržuješ tady? Dejte like, odběr a čau.